Ahoj, dneska se dozvíte, co všechno můžete od kanálu Netradičně tradiční čekat. V první řadě budu uveřejňovat 3 typy videí, a to udělej si sám, většinou zaměřené na recyklační věci, potom výrobky z různých přízí, nebo vln a bavlny, hlavně háčkování a knuking, a do třetice to bude různá literatura, ať už knižní recenze, nebo moje autorská tvorba, případně různé rady a tipy pro začínající autory. Už tuhle sobotu se můžete těšit na háčkování, pletení na prstech, úžasných náramků. Na to budete potřebovat přízi špagy. A potom v různých nepravidelných intervalech si společně užijeme holy, unboxing a spoustu dalšího. Takže zatím!